kteří žijí v této obci a okolí, aby na ně také tvé požehnání dopadlo, aby se ve svém srdci a ve své mysli otevřeli dobro. Prosím, vyslyš nás. Když mívá v srdci žal, když úsměvy trzáš, věřím, že smutek ten, ten černý den změním jas. Matka má z nebe Maria, matka má Maria, přímo věda. Vítám vás zde v Lomu na školním setkání táto obce Benešovice, Lomu a osady Praška. Ať se vám tady líbí, Lomu. Jako vydáme